Čau, mé jméno je Dominik Soukeník, jsem redaktor časopisu Fotbal Netradičně a vítám vás u dnešního videa, ve kterém si na 7 bodech vysvětlíme, jestli by Conte měl zůstat v Chelsea a zda se i přes nepříznivé výsledky zaslouží podporu. Jako první bod jsem vybral reakci na průběh zápasu. Conte často při nepříznivém výsledku čeká příliš dlouho se střídáním a občas mám pocit, že pokud se zápas nevyvíjí podle jeho představ, není schopen na průběh správně reagovat a občas předvede nesmyslné střídání. Druhý bod je stavění Hazarda na hrot. V zápase proti Barceloně jsem s tímto tahem souhlasil, protože Chelsea potřebovala zůstit před hřiště a hrála na breaky. Ale je tady problém, že ani jeden z útočné trojice není silný v hlavičkových soubojích a proto málo kdy dokáže míč sklepnout. Navíc Hazard není na hrotu tolik u míče, jako když hraje vlevo a někdy mi přijde mimo hru. Jako třetí bod jsem vybral nedostatečnou kvalitu současného kádru. Chelsea má pořád posty, kde nutně potřebuje posílit, aby mohla konkurovat nejlepším týmům v Premier League. I proto podle mého názoru volí Conte defenzivní styl fotbalu proti silnějším týmům. Po posledním zápase proti Manchester City se na Conteho snesla vlna kritiky, protože ho tým jen bránil a nepřipsal si jedinou střelu na bránu. Nutno ovšem uznat, že City jsou letos úplně jiné než ostatní týmy a je hloupost proti nim hrát otevřený fotbal. Určitě nesouhlasím s tím, jak se Chelsea proti City prezentovala. Podle mého názoru je lepší prohrát 3-0 a odehrát vyrovnanou partii, ale tento zápas určitě nerozhodl o tom, proč Chelsea není momentálně v top 4. Čtvrtý bod souvisí s bodem číslo 3 a je to neschopnost vedení přivést top hráče. Conte už chtěl několik hráčů světových kvalit, ale vedení mu bohužel vždy přivedlo sice hráče na post, který požadoval, ale hráč je průměrný. V letošní sezóně je to například Zapakosta, který určitě nevyřešil problém Chelsea na pravé straně. Další, kterého bych mohl zmínit, je Baka, kterého považuji za největší zklamání letošní sezóny Chelsea. Pátý bod je, že Conte pracuje na 1000% a hráči mu věří. Jako důkaz bych použil domácí zápas s Barcelonou, na který Conte své hráče výborně připravil a hráči na trávníku odevzdali úplné maximum. V této sezóně hraje Chelsea skoro každé 3 dny, takže nemají tolik času na přípravu jako minulou sezónu. Přesto si myslím, že po taktické stránce je mužstvo výborně připraveno a hráči přesně vědí, co na hřišti dělat. Jako šestý bod jsem vybral zapojování mladých hráčů do sestavy. Za zmínku stojí především Andreas Christensen, který vyřadil ze sestavy Davida Luize a na jeho věk si počíná velmi zkušeně. Conte dává v poharových zápasech šance i hráčem jako Ampadu a Hudson Odoi, kteří pokaždé podali poměrně přesvědčivý výkon, i když samozřejmě musíme brát v potaz sílu soupeřů. A poslední bod je stabilita. Chelsea za poslední roky vystřídala spoustu manažerů. Conte dal ale hře Chelsea tvář. S tím samozřejmě souvisí i práce v mládežnických týmech, protože ti hrají stejný styl jako A-tým, aby se nově příchozí hráči nemuseli přizpůsobovat novému hernímu systému. A pokud by nyní přišel manažer s jinou myšlenkou fotbalu, Conteho práce pro budoucnost by byla hned pryč. Conte sice není dokonalý, přesto podle mého názoru patří k nejlepším manažerům současnosti a pro Chelsea je to nejlepší možná volba. Ale bohužel nemá momentálně tak kvalitní kádr, se kterým by mohl konkurovat nejlepším týmům Evropy. Momentálně buduje kádr, má před sebou ještě rok platnou smlouvu a může Chelsea ještě hodně dát. Nové, únorové číslo časopisu Fotbal Netradičně je venku. Pravidelný měsíční magazín, který rozebírá taktiku, představuje nové talenty nebo ukazuje příběhy menších týmů, které se na YouTube nevejdou. Zkrátka ti servírujeme informace, které rozšíří tvůj fotbalový rozhled a stále si je můžeš číst úplně zdarma na svém mobilu, tabletu nebo notebooku. Odkaz na časopis najdeš v komentářích pod videem. To je pro dnešek všechno. Do komentářů napište svůj názor na to, jestli by měl Conte zůstat na lavice Chelsea, a na mém Instagramu se můžete zapojit do hlasování. Prozatím se mějte. Čau čau.